Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Siege Survival Glory a Victis a my potřebujeme rychle udělat pár věcí. A to se napít, najíst a přeposlat spoustu asi věcí tady hochům. Jo, počkejte, až příští den vlastně, ježišmarja, ok, příští den je bitva. I tak musíme přeposlat spoustu věcí. Tohle to opravdu dělá... Tohle to opravdu dělá obranu, ok. No, takže teďka se nám nabízí možnost, co udělat, jak jsem to říkal minule, že buď to můžeme prchnout, když prchneme, abychom prchnuli, musíme mít ještě jedno astrolábium, to bychom teoreticky teďka tuhle noc mohli najít, i když absolutně nemám šajna kde je, takže to je velmi nejistý, že jo, ale hypoteticky, najdeme to, ok, máme astrolábium, můžeme vyrobit, nebo máme součástku, můžeme vyrobit astrolábium, to bude nějakou dobu trvat, pak, jakmile ho vyrobíme, máme nějaký zbraně, máme snad všechen materiál, co potřebujeme na tu loď, respektive ten zbytek doděláme teďka. A v ten další den tu loď musíme opravit, což si myslím, že bude trvat sacramensky dlouho. No a mezi tím ten boj proběhne a mezi tím nás asi zmasakrujou, protože já nevím, jak to tady chodí, jaký poměr sil, nebo jaký rozdíl v silách znamená konec hry, protože si vzpomenete tu minulou sérii, kde ten rozdíl nebyl tak velký, mi přijde. Jsme prohráli. A teď je mnohem větší, takže to prohráme určitě. No, takže mi z toho vychází asi možnost jediná a to je spíš se pokusit bránit. Takže přepošleme všechno, co máme, hold. I tak asi nedáme ale dohromady dostatečnou obranu. Tady můžu dát jenom 3 kotlíky teda, takže dáme ještě jeden kotlík. Musíme dát jídlo, pití taky. 1, 2. Tím vyřešíme hlad, já musím převařovat vodu, mlíko dáme taky. Cihly můžeme dát nějaký, můžeme, 2 dáme. Tím bychom se dostali na 32. Oni ty obránci, jakmile se uzdraví, tak budeme mít větší sílu, ale otázka, kdy se uzdravějí. No a sekery pošleme asi všechny, že jo. Co je tohle z toho? Jo, zranění vojáci. No, pošleme jednu sekeru, zatím asi... A zbroj. Zbroj mi vůbec nepomůže v ničem, wow. Jak to? Mám 5 vojáků připravených. Budeme mít 33. Proti 43, to je stejně málo. Ok, no co se dá dělat, no. Need better protection. Ok, to jim pošli. Dobrá, tihle ti jdou, tenhle ten pije, pojď převařit nějakou vodu, jestli máme dřevo. Jim to pošli. Tak, máme nějaký, ok, převař tohle. Tebe jsem poslal omylem, běž tam. Ty pojď se brat. Prve tohle. A pak tohle. Jasně, ty se pojď napít. Ty taky. Tady máme další tohle a potřebuju spálit. Já myslím, že ta bouřka neznamená jako konec, jakože do té doby se musíte odsaď dostat. Co si nemyslím. Přijde mi, ne, počkej tady, přijde mi spíš, že to je jakože... přijde mi, že to je spíš jakože taková ta větší bouře, že bude vás nějakým způsobem omezovat, že jo. Ten je zraněnej, ne? Lightly, nebo ona. Tak bandáže. OK. Ty jsi mi udělal tohle, pojď mi udělat workbench, ty pojď sem, pojď mi udělat tohle,
Mlíko, výborně, potřebují se najíst, ano, jsou velmi hladoví, dejte tam dvě jídla, děkuju. Ty pojď sem, můžeme tady něco dělat, máme spoustu materiálu, nějaký cihly, železo, tak mi dej cihly sem. Nevím, co kde děláme, už si to nepamatuju, bohužel, to je, no, je právě problém vždycky, když to hrajete takhle s odstupem, že to ne, nehrajete. Jako když vy to hrajete v jeden den a třeba ve dvou dnech to dohrajete tu hru, tak to je jiná sranda, než když já to tady mám roztažený přes dva týdny, že jo, tři týdny. Pomalu. Ty se potřebuješ napít, tak se pojď napít. Ty neděláš nic. Jak jsme na tom s jídlem, nějaký jídlo? Máme jídlo? Já nemám maso, ty bláho. My jsme přišli o maso už. Pojď převařovat dál vodu. Aspoň. Tak. Bylinky bychom mohli na tohle to sušit. Bylinek máme hodně, tohle máme málo už. Takže tak, ty, to by to mlíko nepomohlo, nebo pomohlo, nebo jsem ti ho nedal? OK, ty jsi nemocnej. Slightly sick, já nemám medicínu, ale... OK, co nám se tady urobilo? OK, tohle to, dej tam další. Pojď sem, tady mi udělej, co potřebuji na upgrade? Další cihlu, tyhle železo, OK. Nástroje. Může tady ještě něco opravit, tady můžeme ještě opravit tu jednu zbroj, taky oprav a pojď sem, můžeme něco vyrobit. Třeba já něco vyrobit, nějakou lopatu, jo tu louč, počkej, louči tady použijeme, tohle si to potřebuju. Já vyrobit nějakou lopatu nebo něco. Máme šípy? Že máme, ne? Máme, ok. No, jako lepší to nebude, no, co si budeme povídat. Ať už tam dám víc seker, tak to prostě nepomůže. Tohle taky samozřejmě nepomůže, protože to už nemají... Nemají ten přes ten na maximum, že jo? Tohle to mám taky na maximum. Pošlem jim nějakou vodu, aspoň ať mají. No jo, to je teda... prekérní situace tady. Třeba další louč, tyjo, ale to je drahý, jako svým to louči. Lopatu, nástroje, to možná zatím asi nebudeme hrotit, tady si tady můžeme něco udělat dříví na otop. Firewood, kolik máme firewood mimochodem? Jedno, ok, 20 prken. Přemýšlím si udělat firewood nějaký, k čemu by mi bylo dobrý, nebo potřebuju nějaký dřevo jako normální, tady třeba, potřebuju tady nějaký dřevo, jenom prkna, že jo. Nástroj. Hele, já si vyrobím ten nástroj ještě pro jistotu. Ten nevyžaduje náhodou prkno? Počkej, ty ne. Ty jsi lepší. Crafting. To víš, že vyžaduje prkno. Tak pojď sem, udělej mi prkna. A pak uděláme nástroj. Ty... jo, tu medicínu, že jo. To máme tady, to máme. A pojď mi vyrobit tohle sto. Dva voda a... fuck. Srádělo. Pojď vyrobit nástroj. Tak všichni něco kraftí, všichni něco dělají, tak to má být. Teda skoro všichni. Tadle nic nedělá, nekraftí. Okay. Co potřebujeme k výrobě dalších zbraní? Dvě železa, prkna, tady potřebujeme látky. Ty látky já potřebuju si nechat do té lodi, protože jich potřebuju přesně pět, že? Asi na plachty nebo něco takového. Jak jsme tady na tom, jak se to dělá, co z toho, co potřebuju? Crafting. Látku. Tři fibers. OK. Wow. To abych si možná postavil další sušičku, tyjo. Další cihly bychom měli, jo. OK. To abych si postavil další sušičku.
jsi zraněný, ty se pojď vyléčit a co já potřebuju? Rain... sušička je tohle. Fuck. To se mi nechce teďka plýtovat, ale ty zbylý dva fibry. Si udělám bandáž, že? Ty, já mám tři ty lepší, ale i tak. Rain Water Collector. No není to dobrý, není to dobrý, co vám budu povídat. Jsme na tom špatně. Tak, no Cassius a Aisha budou asi spát v posteli. A Demetrius a Viator pravděpodobně budou prohledávat, respektive jeden z nich. Já teď nevím, který má lepší bágl. Asi Demetrius, myslím, že jo. No. Konečně jsme našli něco jiného než bylinky, když... Bylinky proč ne? Dobrá. S váma tady asi nemůžu teďka nic moc dělat, jídlo nemáme. Uřezníka, můžeme něco udělat uřezníka ještě v rychlosti. Asi jídlo pro zvířata, abychom mohli udělat co? To můžeme udělat, teď máme, tak to uděláme. A jinak asi nic, možná nějakou bandáž ještě udělat, kolik stojí ta bandáž vůbec? Jedno a jedno. To uvidíme. Tohle stejně jako nedopadne dobře. Já se zvědavě, kolik nám přidá sílu ty vylečení vojáci, jestli se stínou teda vylečit, snad jo? To je stará bitva vlastně, že jo? Okej, tam není nic nevidím. Dobrá. Dobrá, konec, no. Co se dá dělat? Tak jo. Jdeme prohledávat. Demetrius bude scavengeovat na zemi. Bad. Výborně, hra to rozhodila dobře. Tak, krásný. A já bych šel teda jako sem, jenže tady jsme furt hledaný. Tady nejsme hledaný. Old Battlefield. Jestli se tam dostanu, tady přes tohle, to bych se tam mohl dostat. Tady mají teda zvýšený hlídky, ale snad to půjde. Protože já si myslím, že Astrolabium upřímně, že bude někde buď to tady. Nebo... Tady jsou nějaký další baráky zřejmě, že jo? Nebo jestli tohle jsou baráky, tak tohle bude taky barák. Pravděpodobně někde tady třeba, nebo tady, že jo? Že z nějakého důvodu i tady je jsou zvýšený hlídky. Nevím proč. Půjdeme sem, uvidíme, jak se tady probojujeme sem. Snad to půjde. S sebou si brát nic nebudu. Možná sekeru si vezmeme, jo, že bych ho zmasakroval. Nějakého vojáka. A radši jo, když mají zvýšený hlídky, co? Tak jo. Pro jistotu. Někoho sejmeme. Ne, já jsem... Ok, já jsem debil. Já jsem na to neklik. Ok. Vidíte to? A takhle to ještě po... Potentuju. A to už je ta písečná bouře? To je jiná písečná bouře, to není ta velká. Tak, to jsou věci. Možná budu brát zeleninu. Si nejsem jistý, jestli brát zeleninu. Jo, a to otrávit tu vodu, to by bylo taky dobrý. Vlastně to jste mi taky radili. Že to sníží sílu, to možná je potřeba prostě, no, udělat. Počkej, můžu já vzít vodu? Take all. Děkuju. Hold, naposledy. Možná by bylo dobrý z té druhé studny vzít. Ještě. Stench is awful, bla bla bla. Perfect poison, jasně, skvělý jed, ano. Poison do oasis. Otázka je, jako kdy to vezme efekt. Když se to projeví. Je to nyní otázkou dní, možná hodin, než... OK, dní, fuck. Jestli to je otázka dní, tak to bude špatný, no. Jestli to je otázka hodin, tak to by ještě šlo. Ale... Otázka hodin mě asi úplně nezachrání. Já už tady nic moc nemám, že jo? Kde já jsem? Já jsem tady. Myslíte, že se dostanu až sem? Asi nedostanu, co?
Tam bude nějaká, tam to bude nějaký zavalený nebo něco. A tady nic nenajdu, ty bláho. Okej, jdu. To bylo těsné. Tam je hlídka u té studny. Ano, tady další hlídka. A už začíná být. Hej, ono to nezabilo. Ajajaj. Okej, fuck. Ono to nezabilo. Prčic. Jsem myslel, že to zabije. Na dvě rány, jako ten Cassius, ale to byl voják, ten měl lepší boj, myslím, že tenhle má horší boj, ne? Jo, jasně, ten má... Já vezmu toho jedinýho, který má horší boj. Okej. No já musím tady s tebou trošku pobít deal, kamaráde, bohužel. Musíme probrat pár věcí kvůli. Oh no! Oh, já nemám místo. Rotten food spíš než tohle. Utíkej. Můžeme to vzít tudy? Můžeme to vzít tudy. Rozhodně, tady další nějaká hlídka. Wow. To se úplně povedlo tohle. Uvidíme, jestli teda to otrávení té vody bude mít nějaký okamžitý efekt. Hele, tady ještě něco. Ještě tohle zkusíme prohledat. Já potřebuji věci. Tohle se fakt nepovedlo. Oh, bandáž a louč. Wow, výborně. Možná takhle, takhle, takhle. A tu louči potřebuji na, na ten bordel z katapultu, že jo? Když si budou zase lítat krávy otrávený, tak... tak co se dá dělat, ok, dobrá, takže konec. Wow, ten je zraněný, nemocný a blíží se útok. Wow, bordelně. Tak, pojď sem. Pojď sem. Uhni game saved, to je skvělý, že jsi game saved, ale já potřebuju... pojď sem. Vodu. Jídlo. Bastion. Jasně. 36, takže ty se nám ty tři uzdravili. A můžeme jim ještě poslat zbroj a můžeme jim poslat... Zbroje absolutně nemají vliv na boj. Can protect defenders from being wounded, crafted. A, jako mají, ale nemají vliv na sílu. OK. Send. Ještě pošleme v rychlosti. Snad přežijeme. Jsi taky hladovej. Hladová, tak. Pff. Vy jste všichni hladoví do prčic. Já nemám ale pro vás úplně moc jako jídla. Nemáme žádný máme jeden materiál a jedno na otop, ale to si budu šetřit asi teďka. Teďka nebudeme hrotit, takže uvidíme, co já tady můžu dělat za jídlo. Nemůžu dělat ty bylinky, anebo to ovoce s mlíkem kozím. Tak uděláme, musíme aspoň vařit. OK, to by mohlo dělat taky někdo, kdo není unavený. Což jedině ty. Kde je unavený? Ten, no tenhle, který vaří, skvělý.
Můžu já to stavit postupně? Počkej, wow, teď mi něco napadlo, můžu já to stavit postupně? Nebo to nejde? Bitva pokračuje. Ty se pojď vyléčit. Nejde. Jsem myslel, že by to šlo jít jako postupně opravit, ale... 32-43, to už není takový hrozný rozdíl. To už se docela dá s tím něco dělat upřímně, ale... Ne, uf, ok, no to je jedno, jsem mu chtěl dát ty horší, ale... Čtyři blinky na léčivý přípravek, ty krásu. Au. My máme 5 zraněných, to si děláš srandu. To není dobrý. Wow. Počkej, tebe budu šetřit. Ty půjdeš na průzkum pak. Zabijeme kozu jednu asi, upřímně. Potřebujeme maso, potřebujeme udělat tohle z toho. Zabijeme jednu kozu. A ty si půjdeš lehnout, Demetrie. Hele, budeme mít kámen aspoň. Aspoň budeme mít kámen. Anízu zabijeme. Yes. Sorry, Anízo, potřebujeme maso. Smůla. Tak, bitva pokračuje. 27, 25, 32. Bitva stále pokračuje? Fuj. 5 zraněných. Jako hlavně, aby nikdo nezemřel. 3 mrtví. A to jsou teďka nebo byli už předtím? To uvidíme pak ve finální zprávě asi. OK. To je tady. Výborně, pojď zkusit tohle sto. Viátor sem. Výborně, 3 kousky masa. Ty musíš dělat ty bandáže asi, nebo co já vím. 2 bandáže. Šutr a další šutr. To pak pošleme hnedka obráncům. Nám chybí šutry. Mám spoustu cihel, ty bláho. Co s cihlama? Na cihly už dlabu asi. Oh no. Bitva skončila. Wow. Použijem ty ovoce, protože ono se může zkazit a... I když zase to ovoce můžu používat na vaření bez paliva. To je dilema. Ok, použijem bylinky. Bitva skončila přes naše snahy. Ztráty nepřátel jsou minimální. Ok, máme tohle. 5 zraněných. Je někde zpráva toho, té bitvy? Vypadni, hláško, tady má být zpráva z bitvy. Možná se objeví časem. Vlastně automaticky ne. Pošleme jim nějakou vodu, ale já nemám jídlo už pro ně. Rozhodně jim pošleme tyhle bandáže. A to je všechno asi zatím. Jop, takže tak. Ty to pošli. Wow. Tady. Jeden mrtvej, auč. OK. Dobrá, jeden mrtvej. A co se dá dělat? Aisha mi půjde opravit sekerku. My máme další bandáže, že jo, udělaný vlastně. Ty bys mohli jít poslat ty. Bandáže. Nebo jednu bandáž teda. Pošlem... Dáme jim tu dobrou bandáž? Jednu jim dáme.
prozatím a dvě jídla jim pošleme takhle. Sekery jim pošleme, nepošleme zatím. Zatím posílat nebudu, pač k čemu, že jo? V momentě, kdy je nemá kdo používat. A dva ty šutry, aspoň. Takže tak, paráda. Dobrá, dobrá. Horší je, že já nemám palivo, takže nemám jak naše pece rozjet. Jo, a já potřebuju rozhodně ještě workshop. Ah, palivo, nemáme palivo. Ah. Dobrá. Konec. Konec a dáme si ještě jednu noc a Cassius je unavený, to nevadí, ale bude scavengeovat. Aisha bude rozhodně prohledávat, ty musíš spát v posteli a ty bys mohl, ty budeš taky spát v posteli a příští noc dáme další průzkum. Dáme jenom jednoho teďka průzkumníka. Tak, Cassius, jasně. Dobrá, tak teď já jsem myslel, že jsem klikl na to, já jsem klikl asi na tohle a ne na tohle. Jasně, ovoce už začíná být hnusný a mlíko začíná být hnusný a to nevadí, to ráno to vybereme. Já nevím, jestli Cassiovi dát sekeru, aby mohl bojovat, asi jo, teď si to bude docela hodit. Že dáme mu sekeru, aby mohl bojovat a teď přemýšlím, jestli nejít sem zase pro materiál a další věci. By to bylo lepší možná, co? Tady je trojka. Nebo třetí červená úroveň. Já zkusím jít sem a projít to tady. To, co jsem plánoval předtím. A furt si nejsem jistý, kde mám mít louče a kde mám mít ty. A tady je voják, ok. Kde mám mít lopaty. Tady jsme nechali dřevo, ne? Nebo co jsem tady nechal? Dřevo. To tam necháme, hnojivo. Tři cihly. Nevím, jestli úplně nutně potřebuju. Mám jich 12. A nový poslat do obrany nemůžeme. Potřebuju dřevo, potřebuju materiál a jídlo. A ideálně astrolábium najít. Minimálně třeba pozici zjistit. Bylinky se hodí, vlákna se hodí. Nahoru myslím, že potřebuju lopatu, ne? Tady do tohohle z toho, tam jsem to neprohledal ještě. Oh, astrolábium! Tady v křoví? OK. Dobrá, takže astrolábium je random, loot, náhodná. Šance to někde najít? Další cíly, what? To je docela masakr. To je docela slušný, no. Náhoda jako kráva. Dobrá, to se mi líbí, to můžeme vzít všechno. Hele, schovka tady. Jasný. Ano, tady je to zablokovaný. Takže tady se hodí louč. Na to starý bojiště budeme potřebovat louč. Abychom to... Oh, wow. Abychom to spálili tady. Tady by mohl být materiál. Tam bychom mohli jít příště. Znova. Oh. Jsem je nemusel vyrábět v tom případě. Cihlu tady necháme, tohle si vezmeme. A nejspíš se vydáme pomaličku po lehoučku zpátky. Už jsem se lekl, ty bláho, fuj. Do cenosti. A tady už jsem byl. A tohle vezmeme. Materiál. Místo čeho materiál? Já úplně nepotřebuju materiál. Potřebuju, nepotřebuju. Cihel mám spousta a železo máme, takže teďka nutně nepotřebuju. Jo, jakože bych...
Oh, tady je to vlastně zavalený. Oh, nedá se to projít, nedá se to projít. Ah, shit, to je ta zkratka, kterou jsem potřeboval. Ale jo, furt mi přijde taky zbytečný na to plýtvat lopatu. Zkusíme ho sejmout. Jo, on je tam druhej, oh no. Tam je druhej, ajajajajaj. To je zrada. Oh, a ten je těžce zraněnej, oh no. Smrtelně zraněnej dokonce, wow. Okej. Okay. Měl jsem trošku pocit, že bychom mohli mít výhodu z toho krytu. Oni to psali i vývojáři na fóru, že při útoku z takhle skrytu máte jakoby výhodu, že to je lepší, ale nejspíš mysleli, když třeba je těsně vedle vás a útočíte dozad někomu. Dobrá, takže smrtelně zraněn Cassius se snad vyléčí, hra je uložena a my se uvidíme zase někde příště. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.